Milí přátelé, z Milevska, jeho blízkého i dalekého okolí, chci vás přivítat při posledním našem letošním dílu pořadu nad postřehy občanů. 46. díl letos a celkově 124. Ten dnešní díl je speciální. Za prvé je vánoční, na svícinku už svítí 3 svíčky, takže jdeme do finále, pokud jde o Vánoce. A také to je poslední díl tohoto roku. Nevím, jestli to pro vás bude potěšující nebo informace, která vás klame. Jsme připraveni i ten příští rok zase náš pořad vytvářet, protože se nám to vyplatí díky vaší přízni a podpoře, kterou nám projevujete po celý rok. Chci vám poděkovat. A druhou zprávou, to je taky důležitá, že si musíme udělat nějakou pauzu. Já si myslím, že máte plné právo si od nás na nějaký čas odpočinout a věřte tomu, že těch 46 víkendů, které jsme museli částečně věnovat našemu pořadu, zase trošičku unavilo i nás, takže si přes Vánoce odpočineme. A jak budeme natáčet? My chceme, abyste nebyli ochuzeni o celý ten vánoční a povánoční program v Milevsku, protože je velmi pestrý, takže natočíme takovou zdravici 2. ledna po novém roce. A pak uděláme zase pauzu a ten další, druhý díl příští roku bude natáčen 15. ledna. Tak, ten náš pořad je velmi pestrý. Musím si uvědomit, že obsahuje spoustu chyb. Já tam někdy špatně skloňuju, něco tam popletu. Je to tak, nesmíte se kvůli tomu na nás hněvat. My se budeme snažit zase ten příští rok nějak to vylepšit. Vy máte rádi hosty a tak dál. Budeme na tom usilovně pracovat. Ovšem ten čas, který natáčíme, je velmi omezený, takže to musíme dobře promyslet. Chybu jsem udělal i minulý týden, kdy jsem pozval jako každý rok naše bývalé zaměstnance městského úřadu, zasloužilé penzisty, kteří sem přijdou a vždycky nám povědí, jak se mají a také něco kritického třeba o Milevsku. A to nás velmi inspiruje, abychom tady pracovali ještě lépe. Stalo se minulý týden, bylo to moc příjemné, ale představte si, já jsem zapomněl se s nimi vyfotit. Takže přinášíme fotky z předchozího roku. Ono to bylo velmi podobné, akorát, že několik z těch, co vidíte na fotkách, nepřišlo kvůli nemoci. I tak to bylo velmi milé a já jsem rád, že tuhletu tradici jsme dodrželi i letos. Nedávno jsem se vám zmiňoval, že u nás byli vyslanci gymnázia. Sekunda, gymnázia přišla k nám, popovídali jsme si, také jsme zjišťovali, co jim tady v Milevsku chybí. Hodně z vás se ozývalo, že jim tady chybí McDonald's, s tím ovšem nedokážeme pohnout. A teď jsme byli my s paní místostarostkou na návštěvě našeho středního odborného učiliště, střední odborné školy, kde jsme se setkali s učni, kteří studují obor sociální činnost. Přišlo jich tam přes 30, s panem učitelem Houskou, velmi sympatickým. A musím říct, že jsme se na začátku trošku oťukávali. Ta důvěra v nás se mi zdálo u těch studentů nebyla veliká, ale ono se to potom celkem otočilo. Co mě překvapilo, z těch více než 30 studentů jenom 3 byli z Milevska. Tak to mě překvapilo asi spíš nemile, že ten zájem milevských odchovanců studovat na učilišti není vysoký, to mě tedy překvapilo. Ale co mě překvapilo ještě víc, když jsme se jich také ptali jako gymnazistů, co jim tak v Milevsku chybí, a musím vám říct, že jsem čekal lecos. A oni řekli, že internát, ten inter, jak se mu dřív říkalo, a který dřív byl hotelu Stadion, už několik let není, a oni si posteskli, že jim schází. Tak jsme se ptali, odkud jsou ty studenti, a překvapilo nás, že třeba jedna slečna byla z Krumlova, jezdí na internát do Tábora, odtud do školy do Milevska. Vyvodili jsme z toho úkol, že poptáme jak pana ředitele učiliště, tak pana ředitele gymnázia, to už jsme učinili, jestli by se s tím třeba nedalo něco dělat, jestli by znovu zřízení toho internátu třeba nebylo dobrou pobídkou pro studenty z okolí, nejen Milevska, aby sem rádi jezdili studovat. Takže to byla velmi pozitivní a příjemná návštěva, končilo se potleskem, to mě teda velmi potěšilo, takže i studentům na učiliště posílám hezký vánoční pozdrav. A my jsme to téma
internátu přenesli hned druhý den, kdy jsme se setkali s generálním ředitelem ZVVZ a také jednateli společnosti Energo ZVVZ, abychom je informovali o tom, že možná, kdybychom si s ZVVZ vzájemně pomohli, jednali s krajským úřadem o znovu zřízení internátu, mohlo by to pomoci i, řekněme, v personálních otázkách ZVVZ samotného. Takže to byla další příjemná návštěva tady u nás. Pochopitelně jsme se nebavili jenom o učilišti a řekněme internátu, ale i o situaci ZVVZ a byli jsme celkem příjemně překvapeni, že to vypadá, že ZVVZ nejenže ustálo další rok, ale že celkem sebevědomě vstupuje nebo vstoupí do toho příštího. Přejeme jim hodně štěstí. Dámy a pánové, jistě chápete, že předvánoční díl našeho pořadu nebudeme věnovat úplně tak našim ulicím a stavbám, ale možná jenom tak zkráceně bych rád zmínil, že v ulici Sokolovská, kde děláme tu velkou rekonstrukci, je zazimováno, nebo je to tam jednoduché, protože to blátivé počasí a řekněme zatím nedodělané chodníky nevěští nic dobrého pro obyvatele, ale firma Kolas tam udělala, co mohla, aby tam ten přístup těm domům trošičku lidem zjednodušila, tak držím palce. Pokud jde o mateřskou školu Kytička, tam mám také dobré zprávy, nebo máme dobré zprávy. To, co se mělo udělat na střeše, to se letos udělá, takže to skutečně je velmi pozitivní. A i malé drobnosti patří do našeho pořadu. Takže zábradlíčko u toalet na hřbitově už je také hotové. Co jsme slíbili, to jsme také splnili, takže tam to pro vás, kteří ne úplně dobře chodíte, to bude bezpečnější. Co nás mrzelo, že minulý týden dva dny nefungovalo veřejné osvětlení a někde ani přívod elektriky na starém sídlišti. Stalo se, že dvě noci jste byli úplně bez světla. To nás mrzí, hodně dlouho trvalo firmě EGD nebo firmě E.ON, aby se přišlo na závadu. Na snímcích vidíte, ta závada byla v zemi, byl tam kabel, který nebudu jmenovat, asi nějaká společnost, asi omylem, porušila při výstavbě nějakého potrubí. Víc o tom mluvit nechci, bylo to velice nepříjemné a také zdlouhavé, než se na to všechno přišlo. Závada je vyřešena, takže svítíme, ale bylo to také nepříjemné pro všechny obyvatele starého sídliště. Moc mě to mrzí, bohužel nebyla to naše vina. Milí přátelé, víte, kde se v Milevsku říká na staré? Nevíte, to je úspěšná restaurace nebo hospoda v útrobách hotelu Stadion při zimním stadionu. V minulých dnech tam skončila výměna oken, což považuji za velmi dobré. Nebude tam štamgastům táhnout na záda, to je dobrá zpráva, ale musím přiznat, že výměna oken by se měla týkat úplně celého hotelu Stadion, protože tam tedy ta okna nejsou úplně v pořádku. Ale aspoň tohle. Pokud byste navštívili naší radnici na náměstí, tak za matrikou najdete až do 6. ledna vystaveny vítězné obrázky ze soutěže Namaluj svůj vánoční obrázek. My jsme o tom mluvili, to byla soutěž vyhlášená přes naší mobilní aplikaci Munipolis, novinku, a jednu soutěž máme za sebou a druhá soutěž probíhá, respektive už skoro končí, a to je fotosoutěž, kde zase posíláte nejlepší fotografii vánoční výzdoby bytu nebo okna, dveří u domu, stromečku, věnce. Ta fotografie se posílá na mail tentokrát, mail soutes, jako soutěž, @milevskem.cz. Dům kultury potom do Munipolisu vloží zase ty fotografie a do 4. ledna se o nich bude veřejně hlasovat. A výherce této fotosoutěže bude potom 5. ledna vyhlášen na náměstí, kde chystáme moc hezkou akci, která se jmenuje Rozsvěťme společně 840. Já vám o tom ještě něco povím. Ve středu 13. prosince na sále Domě kultury proběhlo poslední zasedání zastupitelstva města Milevska. Bylo důležité, protože se schvaloval rozpočet, to bylo hlavní asi náš úkol a musím říct, že to dopadlo dobře, byl jednomyslně schválen i za doporučení Rady města, finančního výboru, takže se to obešlo bez nějakých invektiv a nějakých připomínek, za to jsem velmi rád. Také jsme schválili ceny vodného a stočného pro Milevsko na příští rok, zvýšení o 3 koruny.
Sice některému z vás asi bude ležet v žaludku, ale věřte nám, jednali jsme tak, abychom jednali ve prospěch Milevska a myslím si, že to zvýšení pořád je slušné, oproti jiným městům velmi slušné. Tak, ale stala se jedna věc, už několikátým rokem tam vždycky jmenuji pana Křiklána, to je šéf Čevaku, tedy pro naši oblast, Tábor Písek. A vždycky se mineme, on tam nemohl přijet tentokrát, protože byl ve Veselí nad Lužnicí. A tak jsem tam zmínil, že pan Křiklán je taková paní Kolumbová. Mluví se o ní, ale nikdo ji nezná. Tak jsem toho využil a hned druhý den, 14. při návštěvě Čevaku tady u nás, jsem vám pana Křiklána vyfotil. Na fotografii vlevo je krajský provozní ředitel Čevaku, pan inženýr Bolha. Po pravé straně vpravo sedí pan Pouch, toho znáte, ten milevšťák, a za ním to je ředitel táborské a písecké oblasti, pan inženýr Křiklán. Tak takhle vypadá člověk, který se nám tady stará o vodu, vodné a stočné, abyste viděli, o co jde. Jinak to byla samozřejmě příjemná schůzka. My také řešíme investice do našeho hospodářství, kanalizace a vodovody, který jenom pro vaši informaci má hodnotu 3/4 miliardy. Tak abyste věděli, že to není věc, která se dá jen tak přeskočit. Tak, dámy a pánové, myslím, že jsme se napracovali dost. Je čas věnovat se našem vánočním dílu, také Vánocům. V neděli 17. jste mohli zajít na první nádvoří kláštera. O 14 hodin tam byl bohatý program. Živý betlém, hezká muzika, divadlo, dobré občerstvení. Poděkování zaslouží naši premonstráti za dobrou organizaci. Zase je to trošičku co jiného, než na co jsme třeba zvyklí. Večer ten slavnostní program pokračoval do Domě kultury, kdy na sále vystoupil více než 20členný big band z Jindřichova Hradce se svými solisty, zpěváky a také za účasti našeho dobře známého milevského dětského sboru. Já si myslím, kdo jste přišli, určitě jste neprohloupili. Někdy se mi zdá, že tady málo chválím naše skvěle fungující organizace. Školy, školky, sociální služby, kde také probíhá předvánoční program pro naše dědečky a babičky. Milevské muzeum, velmi aktivní. Dneska bych, protože tady dost často zmíníme Dům kultury, pochválně, dneska bych vám jenom chtěl připomenout, že také funguje nové malinké knihkupectví v naší městské knihovně tady ve městě. Jsem za to moc rád a já si myslím, že i děvčata, která tam zorganizovala prodej knih, musí být spokojená, protože tam chodíte a knížky si kupujete. Tak se podívejte na hezké obrázky. Knihkupectví tam bude otevřené po celý prosinec od čtvrtka do soboty. Také ji navštivte. A pokud budete mít čas, tak 20.12. druhá základní škola pořádá tradiční jarmark. A vy, kteří máte rádi tu krásnou předvánoční atmosféru, neměli byste chybět na náměstí 23. to znamená v sobotu, kdy v podvečer milevští skauti tady předvádějí krásné tradiční lidové zvyky, vánoční zvyky, budou mít betlémské světlo a v kostele svatého Bartoloměje se odehraje krásná rybová mše v podání píseckého komorního orchestru se svými solisty a také milevských pěveckých sborů. No a pak už nás čekají Vánoce, tak nám dovolte, abychom vám s paní místostarostkou popřáli. Vážení a milí spoluobčané, já vám přeji krásné a požehnané Vánoce a hodně zdraví a štěstí v novém roce 2024 a zase brzy na viděnou. A já se k tomu připojuji ještě s tím, že nezapomeňte sledovat program Domu kultury, protože i mezi Vánocemi a Silvestrem je tady co navštívit. Tak, no a my bychom se mohli sejít 1. ledna v 17.30 na Milevském náměstí, abychom slavnostním ohňostrojem také zahájili rok 2024. Tak, krásné Vánoce. Dalším hostem milevských hudebních sklepů byl ve čtvrtek 14. prosince veterán české hudební scény Luboš Pospíšil s akustickou verzí obnovené skupiny 5P. Thank you.
Městská knihovna v Milesku otevřela 1. prosince vánoční knihkupectví. Naleznete zde české i světové hity pro děti i pro dospělé a jako bonus Montessori hračky a náušnice Floversky. Věnovat se vám zde budou milezské knihovnice. Doporučí, pomůžou vybrat a knížku i do pár dní pro vás zdarma objednají. Zatím je v provizorních prostorách vstupu do Galerie M a to než se opraví prostor naproti kavárně, který byl původně vybrán. Ten je zatím vlhký a potřebuje stavební zásah. Otevřené je takto, čtvrtek a pátek 8 až 17 hodin a v sobotu pak od 8 do 11. Téměř jarní počasí přilákalo v neděli 17. prosince odpoledne na první nádvoří Milezského kláštera mnoho lidí. Také letos zde totiž připravil Kovářovan živý betlém. V neděli večer uspořádal Milezský dům kultury vánoční koncert, na kterém se představili jindřichohradecký Big Band, Vladimír Hron a jako speciální host Milezský dětský sbor. Jindřichohradecký Big Band hraje ve stylu slavných orchestrů Glena Millera, Canty Basieho či Bennyho Goodmana, ale má pochopitelně i silné vzory tuzemské. Orchestry Karla Vlacha, R.A. Dvorského, Gustava Broma či současnou formaci Melody Makers Ondřeje Havelky. Dámy a pánové, skladbu Coral Reef vás pozdravil a přivítal jindřichohradecký Big Band. Si dole jednou nahoře.
Zum, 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 a najde mi to do kabula. Zum, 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 a najde mi to na rozum. O tom to je.
taneční atmosféru vám připomeneme koncertem, který pořádal Dům kultury 25. prosince v kostele svatého Bartoloměje na Milevském náměstí. Pod vedením Anděly Maršálkové, ředitelky Lidové školy umění, zde vystoupil Milevský dětský pěvecký sbor a ženský pěvecký sbor. Na varhany doprovázela Alena Grilová.
dětí v Milevsku připravil na vánoční prázdniny pro děti mnoho akcí. Děti tak měly možnost strávit svůj volný čas smysluplně a nemuseli být, jak říkáme, na ulici. 23. prosince to byla soutěž sportovní pětiboj o vánočního kapra. 27. prosince se soutěžilo na ledě o zlatou brusli. Den na to, 28. prosince, se mohly děti, které přišly do domu dětí, jet vykoupat a zaplavat si do písku. 29. prosince bylo kufrování s dominem a 30. prosince měli děti diskotéku. Na tu jsme se zašli podívat s naší kamerou hned v začátku, kdy tam ještě bylo málo dětí, ale nálada už byla veselá. Třicátý prosinec byl smutný den pro příznivce pěnivého moku, kteří navštěvovali restauraci na sídlišti, takzvaný Beckov. Ten den se restaurace zavírala a nikdo zatím neví, na jak dlouho. Takže je zavřena nejen prodejna potravin, ale i restaurace. Jak je vidět z našich záběrů, poslední den se v restauraci neplakalo, ale loučení bylo veselé. Plesu Milevského gymnázia byl kromě jiného doplněn cyklistickou exhibicí Josefa Kroha z Prachatic. Vánoční atmosféře patří bezesporu pohádky. V sobotu před Stříbrnou nedělí se hrál našim nejmenším loutkářský soubor Domu kultury tu o tom, jak Švec ošidil čerta. U všech všudy, kdo pak to tu leží? Hej, vstávej, kdo jsi? To jste vy, pane Hajný. U všech všudy, to se ví, že jsem to já, ale kdo jsi ty? Dej sem snad klást oka, či střílet srnky a zajíčky? Hromy, blesky, to bych ti jinak natřel kůži. Mluv tedy, kdo jsi, u všech všudy, jsi snad pytlák? To nejsem, pane Hajný. Tedy kdo jsi, co tu chceš? Jsem pokojný člověk, s odpuštěním Švec. Dratvička mi říkají. Švec a dratvička, u všech všudy to máš pravé jméno. A kam jdeš? Do světa jdu, pane Hajný. Spíš jarní počasí, nebýt toho větru, připomínala Stříbrná neděle, během níž proběhly tradiční vánoční trhy v Domu kultury. Ani tentokrát nechyběla výstava milevských modelářů.
Nebojte, nejste. Předvečer štědrého dne se v kostele svatého Bartoloměje na Milezském náměstí uskutečnil vánoční koncert Milezského dětského a smíšeného sboru, které řídila Anděla Maršálková. S vánočními projevy vystoupila starostka Stráska a duchovní otec Jakub Berka. Na závěr pak bylo skauty vyneseno na náměstí betlémské světlo. Thank you.
přátelé, dámy a pánové, dovolte mi, abych poděkovala Milevskému pěveckému sboru a paní Anděle Maršálkové za krásný předvánoční zážitek, už tradiční. Dovolte mi, abych vám všem, kteří jste v dnešním mrazivém a bílém dni přišli a nebylo vám líto té cesty, toho času, abych vám všem popřála, aby ty Vánoce přinesly do našich duší mír a klid, aby všichni pochopili, že jsou i jiné hodnoty, než ty, za kterými se běžně všichni celý život nebo celý rok štveme. A že ty hodnoty jsou v našich blízkých, že jsou v nás a jenom na nás, abychom je dávali najevo těm okolo. Je to totiž největší dárek, který si můžeme dát. Přeji vám krásné, bílé, pokojné Vánoce. Přeji vám i mnoho zdraví, štěstí a spokojenosti v novém roce. Milí přátelé, tak jako slunce ozařuje každého člověka, bez rozdílu jeho názoru či pohledu na svět, tak vám moc a moc přeju, aby tyto vánoční svátky v každém z vás vyvolaly to krásné a čisté, co v sobě člověk má, bez rozdílu názoru, pohledu. Ať máte vědomí, že tak jako slunce svými paprsky dokáže zahřát a vnést světlo pro každého člověka, mějte vědomí, že vy všichni a každý člověk je Božím dítětem. To vám přeju, gratuluju a těším se s vámi. Ale ať vám to nezaspět. Máte a zapálíme hned tam tu svíčku, co mi se malá, jo? Jestli se nebudete zlobit, tak já nejdřív zapálím tadyhle tu jednu, kdyby nám to náhodou zhaslo. To, co máme... Ať máme světlo. To máme pojištění. Tak pojďte, holky. Pojďte tak se připaluj. Můžeš si připalovat ode mě. Já mám od pána, tak mi můžeš mít. No. Kura, chytrý, běžte si pro ty budy. Tak si to vemte. Jo, běžte, jděte. Dopoledne na Štědrý den proběhlo na Žižkově náměstí v Táboře pásmo koled a vyprávění spojené s rozdáváním betlémského světla. Historii tohoto zvyku přiblížil farář římskokatolické církve Václav Hes. K vánočním bohoslužbám pozvali přítomné také zástupci dalších církví. Krátce na to vystoupil také táborský starosta Dědič. Dopoledne na Štědrý den proběhlo na Žižkově náměstí v Táboře pásmo koled a vyprávění spojené s rozdáváním betlémského světla. Historii tohoto zvyku přiblížil farář římskokatolické církve Václav Hes. K vánočním bohoslužbám pozvali přítomné také zástupci dalších církví. Krátce na to vystoupil také táborský starosta Dědič. Thank you.
Připomeňme si, proč vlastně to betlémské světlo předáváme, o co se vlastně připomíná. Čtení podle Evangelia Lukášova. Stalo se v oněch dnech, že vyšlo nařízení od císaře Augusta, aby byl po celém světě proveden soupis lidu. Takže šťastné a veselé Vánoce vám všem. No.